Kemp Stříbrný rybník si před pár lety vzala zpět pod svá křídla Královéhradecká radnice. Správu mají na starosti městské lesy Hradec Králové a ve spolupráci se společností Stříbrňák SRO tuto okrajovou část města oživují. Kemp Stříbrný rybník nabízí nejen ubytování a stravovací služby, ale i zábavu pro všechny věkové kategorie. Projekce letního kina, sportovních přenosů, hudební scénu a pak samozřejmě další sportovní aktivity, například Gladiátor arénu a další vyžití pro děti i dospělé. Jsme tady ubytovaní poprvé, moc se nám tady líbí. Vyžití pro děti tady je, stanování úžasný, sice teda první noc jsme byli úplně na vodě, museli jsme se přestěhovat, ale to byly ty lokální bouřky, takže s tím se musí počítat. No děti, řekněte si k tomu něco, líbí se vám tady? Co se ti tady líbí nejvíc? Motokáry. Taky motokáry. Na Větvi jsme byli, to úplně skvělý, úplně skvělý. Včera celý den jsme tam strávili a teda, co se nám líbí, že tady je milion cyklostezek. Nejsou žádný kopečky, tak to se líbí dětem. No, takže úplně za mě super, teda určitě se vrátíme, určitě přijedeme s dětmi, s noučátkama. My ve spolupráci s městskými lesy tady provozujeme tu stravovací část, máme tu restauraci, máme tu kolobar a stánek na pláži. No a pak jsme tu vybudovali velkoplošnou LED obrazovku 5x4 metry, kde se snažíme dělat každou středu letní kino a v plánu máme i koncerty, diskotéky a další různé akce. Letní kino se stalo velkým lákadlem nejen pro hosty kempu, ale i pro hradečáky. Každý středeční večer se proto z velké části zaplní lehátka přímo před obrazovkou. Filmový program je připraven až do konce prázdnin. Návštěvníci mohou využít i propojení kempu s nedalekým parkem na Větvi. Dneska je to tak, že každý ubytovaný nebo i hradecký člověk, který sem přijde, tak se může odstravovat, může si tu dát jídlo, pití. Ty ubytující v kempu si můžou objednat kompletní stravování a to stravování si můžou vybrat buď tady v kempu, nebo ho můžou využít v tom parku na Větvi, případně v dalších partnerských místech, jako je například, jako jsou například pivovarské domy. Do parku na Větvi můžete dojet městským vláčkem, který výjíždí přímo ze Stříbrného rybníku. Spolupracujeme i s městskou společností Dopravní podnik, která každý čtvrtek vypravuje vláček, který startuje tady z kempu od recepce a jezdí takové kolečko právě přes park na Větvi. To znamená, každý z návštěvníků, ať jsou to rodiny s dětmi nebo i dospělí, si můžou koupit vstupenku a svést se do parku na Větvi, tam si zablbnout a pak třeba pokračovat dál do městských lesů a jet na obory se zvířaty a se zpátky do kempu. Letošní sezona je pilotní a má ukázat hradečákům, že se na Stříbrňáku něco děje. Příští rok by se tady mohly konat akce pravidelně, a to jak pro firmy, tak hlavně pro veřejnost.